Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a dnes zabroustáme do světa světel. Mám tady od Fumeje, což je moje oblíbená hradecká značka, LED RGB 60D, což je nový panel, který poměrně nedávno přidali do nabídky a já jsem strašně rád, že jsme ho tady s Kamilem mohli vyzkoušet, protože veškerá světelná technika, která tady je, je Fumej. S Fumej pracuju už bratru nějakých 20 let a těch LEDkových panelů od nich tady máme celou řadu a vyzkoušeli jsme celou řadu. A 60Dčko je takovej zajímavý evoluční přírůstek, který si myslím, že bude hodně zajímat videotvůrce. Myslím si, že je zajímavý i pro fotografy, pokud chcete trošku kreativně svítit. A může svoji roli hezky odehrát i třeba pokud děláte nějaké videokonference a podobně. Výhoda Fumeje je, že je to česká značka. Samozřejmě ty věci vyrábějí v Číně, to si asi jako nebudeme zazlívat, ale máme tady Hradec, máme tady servis, máme tady support, dostanete, přátelé, třeba český návod. Jo? Takže to jsou výhody, které jsou úplně nesporné a je to značka, která je na trhu od 90. let, takže se před váma nikam neschová. Já tam znám osobně všichni od vrátného až po majitele a musím říct, že jsou to strašně fajn lidi. Tak to je jeden z důvodů, proč s nima pracuju. A druhý z důvodů, proč s nima pracuju, je to, že jenom nenakupujou ty věci v Číně, ale designujou je a nechávají si je vyrábět v Číně. Což znamená, je na každý generaci vidět, že to posunuli někam dál na základě zpětné vazby uživatelů. A musím hrdě říct, že už párkrát zapracovali i moje požadavky nebo návrhy, co by se dalo vylepšit. Takže první věc, která u 60Dčka potěší za mě, je tato přepravní taška, protože oni mají většinou takový jako zipovací věci a s těma zipama se pracuje občas trošku hůř, zejména když jste třeba v rukavicích nebo podobně. Takže 60Dčko je tak tenoučký, že se vešlo do tašky. Je to normální taška s ušima, která ale ze zhora má suchý zip. Takže vám tam nepadá bordel a obráceně vám nic nevypadne třeba v autě z té tašky, když tam vezete třeba napájecí kabely nebo extra baterky. Vytáhnete 60Dčko a tady vidíte jeden z důvodů, proč se mi ten produkt líbí. Je to jeden z nejtenčích panelů, co Fumej vůbec nabízí. Jasně, má ještě ty textilní, ty velký, ale v tom kovovém provedení tohle je prostě nádhera. Je to ultra tenoučký, je to nádherně lehký, takže to tady takhle jako opravdu můžete snadno s tím manipulovat. Tohle je poctivý kov, to bude nějaký plech, jako takový, jaký má být, takže ta věc působí velmi robustně. Jediný, co je tady plastový, jsou tady ty kličky, ale na to dotáhnutí bohatě stačí, protože ta věc jako není těžká, takže bych se nebál, že se to zlomí. I tady ta patka je kovová, takže opravdu v pohodě. Když se podíváme zepředu na ten panel, tak tady máte 4 kovové klapky na poctivých kovových pantíkách, což je zase věc, která je z praxe, protože u starších světel býval problém v tom, že tohle nedrželo dostatečně pevně a ty klapky měly tendenci sjíždět a podobně, tak to se vám u 60Dčka rozhodně nestane. Takže jako musím říct, že dílensky je to fakt hezky udělaný. Je tady rozptylka, tady vidíte, ta je tam na magnety, což je taky příjemná věc, protože pokud ji tam nechcete, tak jenom tadyhle do těch výřezů šáhnete a takhle ji vytáhnete. A když ji tam chcete vrátit, tak jenom ji takhle nacvaknete zpátky na magnetky a je hotovo. Což je taky fajn záležitost. No a když to rozjedeme a otevřeme, tak vidíte, že je to RGBčkový světlo. Takže tady vidíte jednak ty bílé diodky a jednak ty barevné diodky.
Takže můžeme si vybírat mezi dvouma režimama. Jedna varianta je, že svítíme čistě bílým světlem. A abych to nepomotal, tak se teď podívám do technické specifikace. A v případě toho bílého světla tady máme výkon 60 W. Děkujeme. A v případě toho RGBčka, toho barevného světla, tady máme 30 W. A můžeme nastavovat teplotu od 2700 po 10 000 Kelvina, což je fajn. A můžeme pracovat buď na zdroj, který vám k tomu dodají. Tady ho máme. My jsme ho teda nepoužívali, protože jsme jeli na baterky, ale zase z praxe dotažená drobnost. Když tady ten zdroj dáte, tak nejen, že ho tam zapíchnete, ale přišroubujete ho, abyste si ho nevytrhli. Hele, tohle je věc, která je k nezaplacení. Protože nevím, jak to máte ve studiu my, ale tady, přestože se snažíme většinu drátů tahat nad hlavama, tak vždycky se nám podaří, že někde něco vykopneme a vytáhneme. Takže tohle je věc, která je drobnost, ale je strašně příjemná. Vidíte, že my jsme se vydali jinou cestou. Pokud nechcete jet z toho zdroje, tak můžete jet na baterky. Dávají se tam dvě soňácké baterky, můžou být libovolně velký. My tady máme ty menší varianty, ale můžete tam dát pořádný kostky a pak na ně můžete svítit doslova hodiny. Když se podíváme na ten zadní panel, já to takhle Kamilovi otočím, aby na to dobře viděl. Tak máme tady to napájení v okamžiku, kdy jedu ze sítě a když to zapnu tadyhle na dvojku, tak v tomhle okamžiku jedu z těch baterek. No, kdybych to dal na jedničku, tak jedu z ACčka z toho napájení. Tady je volič, který standardně nastavuje intenzitu světla, ale zároveň se tím nastavují ty hodnoty v tom meníčku, který tady je. Je tady DMX ovládání, pokud byste chtěli to světlo ovládat z pultu, tak je tady vstup, výstup a můžete to zapojit do světelného parku a celý to ovládat z pultu. No a potom je tady klasický maličkatý textový displejíček a pár tlačítek, kterýma to ovládáme, což je věc, kterou od FUME dobře známe. Ta logika toho ovládání je klasická. Takže tady máme CCT, což znamená svítíme bílým světlem, když zmáčknu mode, tak se přepneme do HSIčka, teď pracuju v tom RGB, můžu si nastavit jakoukoliv barvu, která by se mi líbila. Pak jsou tady efekty, ty klasický, ty taky z fomeáckých světel známe. My to tady s Kamilem moc nepoužíváme, já už jsem na to trošku starý, ale pokud chcete mít v pozadí blikání, bouřku, sanitku a podobné věci, tak můžete mít. A věc, která je úplně nová tady u této mršky, jsou pixel efekty. Což znamená, že oni umějí nejen blikat s celým tím panelem, ale jsou schopni ovládat ty jednotlivé ledky a dělat mezi nima efekty. Takže já to takhle otočím na Kamila. Tady si vybereme, že chceme měnit pixel efekty a ukážeme vám třeba CCT loop. Nebo vám ukážeme internal loop. Aby to bylo trošku zajímavější, tak multicolor. Vidíte, jak vám to takhle krásně umí blikat. A každý ten efekt zase můžete nastavit, jaký barvy, jaká rychlost, jaká frekvence a tak dále. Což je jedna z výhod tady toho 60Dčka, že pokud byste ho chtěli používat jako efektový světlo, ať už při videu nebo při fotce, tak nemusí to být statický efektový světlo, nemusí to být efekty po celé ploše, ale můžete mít dynamické efekty, které jedou po těch jednotlivých pixelech. My jsme tady nad Kamilem přemýšleli, kde bychom to tak jako využili. Tak ano, kdybychom si chtěli svítit třeba tady u nás dozadu na stěnu, tak za mnou by mohla jít duha. To se obávám, že by někteří diváci nesli už hodně špatně. I moje Apple duhový tyčko bylo na ně hodně.
Takže duha na zdi nevím. Mně osobně by se to třeba líbilo na produktovou fotku, a že si tam můžete udělat ty proužky, můžete si tam v rozostřeném pozadí udělat něco zajímavého. A nebo samozřejmě na reklamní produktový videa, to je úplně jako ideální nástroj. Další možnost je ovládat to světlo pomocí aplikace. Aplikaci si stáhnete z App Store nebo z Google Play, protože mají verzi pro iOS a pro Android. Link najdete na Fumeji nebo třeba v tom návodu. A je to aplikace, která se jmenuje Lightlink. A ta funguje tak, že máte seznam scén, tady to začíná, takže si musíte přidat scénu. Já jsem si tady vytvořil scénu a listček. Do té přidáte jednotlivá světla, která jdou ovládat. Ta komunikace je přes Bluetooth, jasná věc. Přidání proběhlo bez problémů během pár sekund. A tady vidím informaci o tom světle. Vidím, že máme nabitou baterku, že je zapnuté, že funguje. A vlastně všechno to, co jsem ovládal na tom zadním panelu, můžete ovládat pomocí telefonu, což je o poznání praktičtější a rychlejší. Takže kdybych chtěl konkrétní barvu, vyberu vzorník a teď si tady takhle jako přepínám ty barvy podle toho, která se mi zrovna jako líbí, nebo si nastavím svoji vlastní. Můžu jít tady do těch bodových efektů, jak oni tomu říkají, a můžu si tady hrát s různými efekty. Tak slíbili jsme vám tu duhu, tak přátelé, tady máte tu duhu. Jo, takže ovládání není problém, za mě je mnohem praktičtější z toho telefonu než z toho zadního displeje. Na druhou stranu, pokud potřebujete rychle něco nasvítit, tak než byste řešili telefon a podobně, tak asi je jednodušší šáhnout po tom zadním displeji. Přátelé, tahle ta záležitost je za mě docela hezká ukázka toho, jaký je rozdíl mezi jednotlivými výrobci. Když se dneska podíváte do nabídky LEDkového svícení, tak je velice široká, je tam spousta krásných produktů a opravdu není problém si vybrat. Navíc ceny klesly tak nízko, že to není žádná dramatická investice. A my si vybíráme světla jednak podle toho, které značce důvěřujeme a třeba které značky ovládání nám vyhovuje, a druhák právě podle těch malých, drobných technických detailů. Což znamená, jestli tohle je kovový nebo plastový, jestli ty klapky dobře držejí, jestli je to na magnety, nebo jestli se tam něco někde šroubuje nebo zacvakává, jestli jsou tam plastové prvky, které by se mohly rozbít, jak je to velký, jak je to těžký. Tohleto světýlko má 1,7 kg, může takhle běžet na dvě baterky a za mě je to vysloveně praktická záležitost. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestyďte se, napište mi dolů do komentářů. V popisu videa najdete jednak odkaz tady na to video a přihodím vám tam odkazy i na ty apky, abyste je nemuseli případně hledat. A najdete tam i odkaz na náš YouTube klub, v kterém na vás čeká spousta exkluzivního obsahu. Já vám moc děkuju za pozornost a příště zase nashledanou. Ahoj!